Proč si myslíš, že nás to tak... Ale vole, já jsem čekal nějakou... Jednu pořádnou. Dělej, když tu dávám, a ty ty ročo, já bych dál, vole. Já jsem chtěla to... No počkejte, já si chytím to pivo. A když to zaleznu se do kouta. No, tady jsou vidíte, no, sem můžeš na tyhle dvě. Na tyhle dvě? Ty to nechceš tady? Tam ne. Nebo tak? Jenom sem. Takže jedině sem, no. Tady od dva řečky, jo? Dobře. Tak jdu na to, jo? Připraven? No, neříkej to. Jako se cítíte? Nevím, vole. Se to želání, takže mě to jedno, vole. No, máš to, si chtěl? Ještě úplně do vole. Do překázal. Úplně do grande. Já to dal na Facebook. Na farmu.